lidi, tohle to je náš společný let's play Synečka, Synečka 11 a Majka. No, tady máme teďka zajímavý začátek, hned tady máme Creepera. Tak doufám, že se budete bavit. Enderman! To je v pohodě. Koukej na ně. Co se... Co? Ne, nic, v pohodě. Hej, kamera chce už chcípnout. Jo, no, mohl by. Já se tím vytvořím meč. No, teď jo. A to nebudu se k***. Mo okno. Jsem se snad... Ne, nepodíval jsem se na Endermana. Jen tak tady čumít, v pohodě. Dám někam dál od spawnu. Jo, no, bude lepší. Se pozdravím s Endermanem. Potřeba se si s ním krokám. Kámo, jsem schodil krávu. Možná. Chceš maso? Tady mám už jednu. Hej. Pocám prasa. No. Ne. Já mám jsou parkouristi. To není moc. Tak, měli bychom si udělat nějaký ukryt nebo něco takového. A nasekat no, třeba hlavně. Že první nocí by to možná bylo jako užitku. Jo, no. Uděláme asi nějaký dům ve skále jako začátek. No, to je ten nejlepší. Haha, tak. Oh, tady jsou lobový skály. Počkej, asi. Přeměním. Na kolikátku máš nastavený ten server? Server? Jak na kolikátku? Teda, co to melu. jako... Protože mě se totiž to dřevo z těch stromů se, sorry, se mi proměnilo na to normální. Cože? Mě ne. To jsou nějaký divný, to je jedno. Máš 1.2.5? Ne, 1.2.8. Jo, mám 1.2.5. No tak pojde. Počkej, tak já si udělám ještě lopatu. Dělám tady, ještě lopatu. Chce na něco dělat dřevěný nástroj jiný než krumpáč. Ale tak víš to, aspoň dostaneš achievement nějaký. A jo, to je fakt, no, to je fakt. Hej, zrovna jsem to chtěl využít. Počkej, tak. Pře, díky. Tak. Pojde. A ještě sekiru, že jo, bychom mohli ty stromy líp sekat. Jo, no, to je fakt. Já tady slyším pořád nějakýho pavouka. Na mě čumí pás. Já se taky slyšel, počkej, budem kopat do skály, schválně jste není tam. Jo, no. Tady třeba hned ty skyně. To bylo by. No, bude ve skále srdce. Počkej, já si udělám i dřevěnou tu motiku. Ne, sorry. Jdu v pohodě, jak to někdo budeš. Ne, já už nemám dřevo. Málo stromů. Ej, dost. No. OK. A narazil jsem na pískovec. Ber. Tak. Když tady, počkej, multiplayer achievementy nejsou, ne? Já myslím, že jo. Nebo ne? Ne, to se týká jenom toho tvýho účtu, jako. A jedno, jestli hraješ multiplayer. Co tu mám? No, to se hra, to tady normálně. Jo? Jo, no. A jo? OK. Haha, jsem zabil. Tak. Co jsem to chtěl? Dřevnou hou. Já jsem chtěl dřevo, který mám. Je, mě už se to přeměnilo. Jako myslím tím na ty... Na ty co? Na ty kraviny. Jak se to jmenuje? Co? Na to barevný dřevo, jakoby. Jo, jasně, chápu. Najednou se mi to proměnilo, chápeš to? No to asi není moc rychlej server. No. No tak to nevadí. A tak je to se ten začalo jako libově jako sekat, ale už osaná, tak já nevím. To je jedno. No. Co bysme mohli? Something. Vystoupal jsem na nějakou horu. Jo? Já jsem tě ztratil. Já se na tebe čumím. Kde jsi?
Jdu asi dál o tebe, co? Jo, jdeš na druhou stranu. Tak. Jo, ty jsi na tam, ty hořá. Jo. Jsi se tě, au! Hej, ty jsi tam nechal ten krafták, nebo ne? Myslím, že jo. Super. Prase! Jí tady není, já jsem ho vzal. Jo. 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 Jej. Už jsem našel dobrý místo pro ukryt. Časem všechno bude. Ne! Ne, ne, ne! Mám uhlí! Jo, pohodě. A mám maso. Teď jsem taky našel uhlí. Tak to jsme se na to samém místě, ale já tě nevidím. Řekl bych, že ne. Já bych taky řekl, že ne. Já. Mám to, mám to, mám to. Kolik že máš těch FPSek? Momentálně 32, 30. Počkej, 90. Cože? Ale tak ty nahráváš, no. Ale tak ty taky, že jo, nebo ještě ne? Až... Teď... No, klesl mi to na 40. Tak. No tak víš co, já jsem si nechal nastavit nějaký věci, víš co, jako navíc. No jasný, no v tom optifáku. Pak to je pomalejší, no ale tak nevadí. Je, pumpkiny. Au. Jau, počkej, mě to zabijí. Co tě zabijí? Hlad. Aha. Jo, já mám taky hlad, abych si měl taky něco najít. Jsem na lůžce, máme docela dobrý ukryt. Počkej, kde jsi? V té hoře, tam, v té stěně, tam. Dík mal. V té hoře, tam, v té stěně, tam. Uvidíš torče? Jo. Jo. A ty jsi na vrcholu jako té skály, nebo? Teda hory, ne? Ne, jakoby na straně. Mhm. A ty mě vidíš? Ne. Já jsem na nějakém vrcholku nějakýho stromu. Aha. A jako upřímně tě tak moc jako nevidím. Jau. Počkej. Řekni mi své souřadnice. Jo, no, to je docela dobrý nápad. Bych mohl. Počkej. Tak já tam vyjdu přesně. Počkej, tak. Se bubej. Já si upeču to maso, protože... Já jako potřebuju docela jídlo. Jo, no já už mám jenom jedno maso. Já už jsem umíral, takže buď v pohodě. Kde jsi teda? Pošlu souřadnice. Ne, řekni, ježíš. No tak já ji napíšu do chatu, že jo. Nebo tak, no. To bude nejlepší, že jo. To ano, abych se toho řekl. Já jsem se teď ztratil. Au. Nemám co jíst. Tak si ulovil, a teď si ulovil krávu, ne? Nebo prasa. Ale s ní jsem nic nezískal. Ty se ňou má. Hej, to je vážný teďko. Tak hlavně neumírej. Já půjdu rychle do toho baráku a tam udělám tu truhlu a dám si tam věci. No, tak nejdřív mi pošli jakože souřadnice. Jo, no. Bych mohl. Víš co, udělám? Pošleš mi souřadnice. Já je pro jistotu vyfotím. Hej, jo, mi se to seklo. Ne, dobrý, neseklo. Vodě, tak... Kde je ten barák, jo? Ne, já už mám jenom to. Nebo je monster. Ej jo, já už je skoro po mně. Dobrý vědět. Ne, už je skoro po mně. Vítá si! No super, můžu si udělat loď tak maximálně. Ne, už mám jenom jedno srdce, musím ještě natěžit strom. Už jenom půl srdce, ne. Pius, nezachráním tě, tak ne. Ach jo. A víš, jakou cestou jsi se vydal? Au! Ne, teď jsem zase na spavnu, takže to budu... Počkej, jdu za tebou. Už vím možná, jak se tam dostat. Jo! Hej jo, já tě vidím. A vidím i ten barák, jsi docela blízko toho baráku. Jo. Tak pojď. Jako na to, že už je tma. Kostovat. Jak se snaží, chudák malý. Kde jsi? Teď před chvílí jsem viděl tvoji jmenovku. Super. Tvojí, ne?
se nejdřív jdu pro ty věci, co ze mě vypadly. No tak mi nejdřív řekni ty souřadnice, prosím tě. No taky víš co, já tam že jo půjdu. Tak jako jestli chceš oddělený barák. Ne, v pohodě. Tak ty souřadnice. Ale tady by měly být moje věci. Jo, už jsem je našel, v pohodě. Ale to nejsou všechny. Vy ještě měly být nějaký věci. Tak ti nějaký spadit do lávy. Ne, v pohodě, dobrý. Už bych měl mít všechno. A ty jsi byl u zimního bionu, nebo? Jo, v zimním biomu. V zimním? Jo. Přímo jako v? Jo, přímo v. Úplně jako, úplně přímo, úplně přímo jako v. Úplně tam, jo? Jo. Já ti pošlu souřadnice teda, tak... Houba! Je to orientační, ale tyhle, ty co musím. Počkej, ještě dopíšu. 177, ty jsi tak daleko? Jsem kousek. Počkej. Já se vůbec nemůžu... Z minus 309, OK. Doufám, že hrajem na stejném serveru. Jo, nebo. Hele, kotlivec. Sejmu ho. Ty jsi kousek od spawnu? Je to trochu dál. No ještě mě zabije, kotlivec, to by mě. Ne, ne. Yes. Minus 309. Tak, kolik že bylo to? 187. Ne, nech mě pauk! A už vidím torče! Světlo! Jau! Ne, tam jdou všichni zombíci, co je snad možný. Dobře, to je blbý. To přeáním, ale Enderman ještě ne. Ani Ender Dragon. Ani prostě takovýhle. Jasný, chápu. Jau! Už mě vidíš? Teď se musím schovat te pavouka. Jau! Kámo, tři kostlivci! Já jsem chcípnul. Jsem vzal jsem jako hrdina. Dobrý. Jau, už jenom jedno srdce. No to mi povídej. Ještě se ten pavouk nedostane dovnitř. No ty si aspoň nechcípnul. Jo, chcípl předtím. Počkej, já tě vidím. Nezbírej mi věci, počkej. Neboj. Jenom si vezmu to vlákno, co mi spadlo z toho pavouka. Jo, už tě taky vidím. No, teď řekni. Kostlivec. Teď řekni, kde mám všechny svoje věci. Já totiž asi neuvidím, co? Měl bys je vidět. Hej, ty kostlivci tady, cože? Tři? Ne, dva, dobrý, tam to byl pes. A tady. Abych si měl jít na dřevo. Hej, ta první noc se nám nějak moc nevydařila teda, no, ale tak jako. No, malinko, no. Jestli udělám takovou provizorní cestu nahoru, jo. Do prtínka. To je, ze mě fakt parkourista nebude. Hele, crafty? Ne? Jo, to jsem tam dal to jen tak jako, tam, protože abychom se tam taky dostali, že jo. Že jinak se tam nedostane. Kam? Nebo, no, do toho baráku. Nebo hřejiškem ještě. A to je moc daleko. Oh. Hej, ne! Sorry. V pohodě, ale já jsem skočil dolů, jsem to nějak nevyměřil a nedošlo mi, že mám málo života. Já jsem tě strčil, ale... Fakt? Jo. Já jsem totiž na tobě skočil. Aha. Sorry. Dělej krány. Dělej. Ale tady jsou krány, jsme byli maso. Jo, ber to všechno domů. Yes, maso, tři. Tři kusy. Ale bude mít tři crafting benže vedle sebe. Teda crafting table. Ne, pavouk na mě jde. Jau. Nevidíš ovce? Ne. Momentálně jsem pod vodou. Ikony. Už tak nám to tady trošičku jakoby rozšířuju do... Já bych si měl trošku vynořit, abych nechcípl. Pohodě. Jako, vej jsem to jako vykopal. Yes. Když spadly ještě dolů ty body, že se pro ně budu muset najít. Máš svoje věci? Ještě ne.
Super. Ne, zničil jsem krupáč. A mám. Mám stůl. Ne, creeper. Pojď v pohodě. Vážně nevidíš ovce? No něco jsem slyšel. Haha. A to byly tři asi. Super. Líbí se ti, když je crafting table? Au. Jo, já jsem ten boom slyšel. Jo. Líbí se ti, když je crafting table ve zdi? No, tak jako, no, ale tak jako jde to. Tak se ti to začne líbit. Musíme šetřit místa. To je fakt. Haha. Kde jsou ty moje věci? Nevím, ale vím, že se mi to najednou trošičku seká. Tady na tý, oh, tak to máš docela blbý seed pro ty věci takhle. No, víš co, oni jsou ještě na tebou. Jakoby na to. Proč mám jenom 15 FPS? Najednou 50, najednou 15. Ježiš. Ne, creeper. Ne, dobrý no, tak to tady budeme mít hezky zničený. To nevadí. Nemůžeš mi vysvětlit, proč mám tak málo FPS? Já nevím. Já mám momentálně 31, no předtím jsem měl 50. Hej, je to furt přeskakuje, tyho 20, 15. Už mám asi všechny své věci. To je dobře. Tak si konečně zajdu pro to dřevo. Počkej, máš i ty, co byly jakoby na tý... na tom výběžku? Jaký? Tak nic. Jsme jak v vodě. Ježiš, já mám furt zaplýty ty souřadnice. To docela zpomaluje ty souřadnice. A taky jsem to zjistil. Ale furt mi to skáče kolem tý dvacítky, jak to? Nevím. Teď jsem nad tebou. Kácím strom. Já tě slyším. Škoda, že diváci neuslyšeli zvuk Minecraftu. Proč by neslyšeli? Že já mám sluchátka, ty taky. Tak to já to mám nastavně, aby to slyšeli. Teda doufám. Já si myslím, že když máš sluchátka, tak to jakoby z těch sluchátek nejde do toho mikrofonu, tak ne? To je jasný, ale ten mikrofon nebo ne, nahrává ten mikrofon. A co to nahrává? Prac. Ale... No přímo natáčí ten zvuk nebo nahrává to. Ne, zase creeper. No já, super. Já to slyším. To bylo přímo nad naším barákem. No, trošku vedle. Já už myslel, že nám to zničí střechu. Tak, v pohodě. Haha. Jsem zabil. Je to dobrá technika. Tak. Dal jsem sem dveře. Jej. Tak. Teď musíme najít ovce. Takže já si vemu meč. Takže si udělám i kamenej. Bych si měl jako udělat tady to krabice. Kde jsou styky do z nich udělal ty torče? Tak. Tak, haha. Hej, ale jako fakt bych docela rád věděl, proč se mi to seká. No tak, on už je den. Fakt? No. Počkej, vemu si sekeru, lopatu, udělám si, víš co, já to všechno dřevo proměním na styky. K čemu? Jak k čemu? Všechno je potřeba. Tak, teď jsem stone. Udělám si, no a určitě tam dám všechny. Ne, co to dělá?
Udělám si sekeru. Ne, do prkínka, co to dělám? Takhle. Takhle lopatu ještě. Tak. Tak, pojď tady. Haha. Ne, tak. Teď se to uspořádám. Jo, no, postel by se hodila. Hej, to jsem říkal už asi před 5 minutami, víš co? Ty jsi říkal ale, že ovce. Jo, aha, no tak... A mě lidi... Já vím, že to je podobný. A mě lidi radovali, že jsem puntičkář, ty. Je tady kotlinec. A další. Jo, to jsou ty z dola, ty kotlivci. Starý známý. No, ale jako upřímně nevidím jako krajinu, kde by jako mohly být ovce. Taky ne. Že tady vidím jenom dva kotlice jednoho psa. Oni jsou na té travnaté krajině, ne? Jako... Já vidím jednu ovci. Au. Na stromě. Na strom pro ní nejdu. Ne, já jsem si nevzal maso. Musíme si udělat schody, jo. Musíme si udělat schody do zla našeho baráku. No, baráku. Jsem skoro mrtvej. Jak to zase? Kvůli nějakým kostlivcovi. Jednou na mě střelil. Jo, vidím ovci. Udělal jsem schody do našeho baráku. A ty tam dám ještě schody. To nezní moc logicky, co? Ne. No nevadí. Tady ovce. Objevila se ve... Au. No dobrý, zase se spadl z toho stromu, ale jsem se zabil. Už jsem se? Kašte na to.